Ahoj, děti. Strana nadepsaná 4 je zakončena čtvrtým cvičením. V tomto cvičení si zadání je dlouhé. Přečteme společně nahlas. Tak jdeme na to. Přečti, opakuj a říkej, co umí ruce. Tohle zadání se skládá z několika částí. Nejdříve přečti, takže asi tuhle tu básničku. Přečteme ji tady. Nic nebude utíkat, budeme číst společně. Nádech. Naše ruce práci mají. Pozor, tady předložka. Do práce se rády dají. Píší a pak malují. Opět předložka. Po práci se radují. Tak to máme splněnou první část zadání. Přečetli jsme tu básničku a nyní je tady opakuj. Tak víte co? Přerušte si video a ještě jednou zopakujte to čtení té básničky. Až to budete mít přečtené, Vrátíte se, přečteme to ještě jednou společně. Prosím, přerušte video. Tak máte. Dobře. Tady je náročná část do práce a ještě tady předložka po práci. Tak přečteme básničku ještě jednou. Naše ruce práci mají. Do práce se rádi dají. Píší a pak malují. Po práci se radují. A máme zop tady zopakováno. Takže splněnou další část zadání, a ještě říkej, co umí ruce. Tak tady máme obrázky. Tak, co umí tato ruka se s tím štětcem? Natírat, dobře. Tato má také štětec, ale ten slouží k něčemu jinému. Ano, malovat, tato ruka umí. Stříhat, tato umí čistit nebo uklízet, někdo říkáte, a tato ruka umí psát. A teď mě napadá, co kdybyste malovali i vy nějaké ruce, které budou něco držet a budete o nich říkat, co umí. Tak třeba ruka s volantem, co ta ruka umí? Hm? Nebo ruka s počítačovou klávesnicí. Dobrý nápad, ne? Puste se do toho.